Autorské čtení Karel Kostka. Někteří z nás tráví dovolenou relaxací a někteří sbíráním informací pro svou knihu. Paní Suzanne Karel Kiegr zasvětila většinu svého osobního volna objevováním faktů o panu Karlu Kostkovi. Kniha o něm pomohla historikům vyplnit prázdná místa v jeho životě a opravit některé staré pravdy. Jsme na vernisáži nové knihy o Karlu Kostkovi, já mám u mikrofonu její autorku, paní uh, Suzanne keller Kieger. Dobrý den. Dobrý den, těší mě. <laughs> uh, paní Suzan, uh, kde byl prvopočátek uh, té knihy, uh, ten nápad, že to bude právě o Karlu Kostkovi? Ano, tak k tomu musím se vrátit do 90. let. Byli jsme tady s manželem a jsme učili Němčinu v Liberci. Naše děti chodily do školky a do školy v Liberci. Um, my jsme přijeli přes kooperace Sankt Gallen Liberec. A potom jsme se vrátili a studovala jsem východoevropský dějiny. Uh -huh. A jako diplomovou práci jsem napsala práci o e, německých e, denicích e, v Liberci v 30. letech. To mi doporučil pan profesor Anděl Rudolf Anděl z Liberce. E, když jsem napsala diplomovou práci, tak jsem viděla, že to je velice zajímavá osobnost, ten Karl Kostka. Ale také jsem zjistila, že skoro nic se neví o něj. Tak jsem už v roce 2004 jsem předala napad na práci biografií o Kostkovi v Mnichově kde je takový badatelský centrum na sudě, to německý dějní. No a, a potom nic, protože jsem pracovala ve školství ve Švýcarsku a ve Švýcarsku vůbec nikoho nezajímá <laughs> Kalkovska. <laughs> Ale um, v roce 2009 jsem za začala, začínala bádat a hlavně u dovolenou, když jsme byli v Čechách. A, a bylo těžké najít informace, protože neexistuje fond ani o Kostkovi, ani o jeho straně. To byla německá demokratická svobodomyslná strana. Tak to znamená, bylo to hodně těžké a musela jsem pracovat v různých archívech a bez pomoci eh, archivářů, kteří našli stopy, kde skoro žádný nebyly, tak asi bych nebyla úspěšná, ale bylo velice zajímavý, protože já jsem víc a víc zjistila, že je to, to zajímavá osobnost. A hodně mi po, pomohl i pan Smejkal, hmm. který se už zajímal taky o kostkový. A kostka je e, s Mimoně. E, narodil se tady a si myslím, že jo, bylo to pro ně, e, něj e, Mimon. Zůstal celý život velice důležitý. E, jeho syn musel. Po smrti e, kostky v roce 57 e, dát jeho popel, je to správně, ano, ano. E, musel e, e, dát do mimoně. Tak tady roz, jak se to Rozprášel? Já, ano. <laughs> Jak když jsem hledala informace o Karlu Kostkovi, tak kromě toho, že jsem se dozvěděla, že se narodil v Mimoni jo. a posléze žil v Praze, tak mě tam i zaujalo, že tady dlouho byla deska o jeho úmrtí, kdy se myslelo, že zemřel v roce domnívám se, že 39. Jo. 39. 38, a následně se to opravilo, protože on žil opravdu v zapomnění v Praze. Přispěla jste i vy uh, k opravě této informace? Ano, ano. A to je zajímavé, protože historik z Německa mi poslal článek Reichenberger Zeitung, ale už uh, z, uh, z 50. let. Hmm. A, a tam byl článek uh, č, členů uh, Komory v uh, Liberce. no ty lidi už v Německu a tam psali o tom, že teď zemřel pan Kostka, ale v Praze, ne, v Liberci a vůbec jiný dátum. A to jsme s panem Smejkalem potom opravili spolu. No, on to zorganizoval tady v Mimoni, jo, ano. A abychom našim divákům představili, nebo těm, kteří se k té knize třeba nedostanou, nebo nebudou tady na vernesáži, tak abychom jim představili, kdo to vlastně Karl Kostka byl. Mm. Můžete nám to trochu shrnout? Mm. No, pan Kostkal byl velice um, zajímavá osobnost i kvůli tomu, on, on měl velice širokou síť, eh, on byl ekonom, Taky, taky, nejenom politik, e, pracoval dlouho e, v komoře, v severočeské komoře a tam hodně dělal na práva e, dělníků, hlavně ty e, dělníci, kteří pracovali doma, e, nevím slovo v češtině. E, a potom e, on, on byl zajímavý člověk jako starosta města Liberec zvládl, že město Liberec, i když byla ekonomická krize v 30. letech, se hodně stavělo tamhle a on uměl dobře získat peníze z vlády, protože měl velice dobrý spojený také k Vládě, k Benešovi například. A to, to, to znamená, tam je ještě třetí věc, že on byl také senátorem v Praze a tam měl své spojení taky. Byl velice kulturní člověk, měl přátelé v městském divadle v Liberci, ale i v Praze, například Jaroslav Kvapil z Národní divadla byl e, také e, přítelem Kostky. Tak to znamená, co, co je zajímavé, je, že e, on bojoval v 30. letech proti e, nacistům, ale taky proti Henleinovcům e, a děl, uděl, nebo dělal to a používal všechny ty síti. A, a to je velice zajímavé, že on znal tak i ty známé lidi v republice a je tam vidět, jak zkusil je získat na. Na své um, plány, aby mohl dostat zpátky i uh, obyvatelstvu uh, tady uh, na, na, uh, v, po, uh, v pochránicích. Jo.